S Milanem Plesarem jsem se seznámil díky své politické anabázi v úvozovkách, protože jsem členem Starostů a nezávislých a hnutí Impuls, nový Impuls, začalo spolupracovat s hnutím Starostové a nezávislí, takže jsme se seznámili po té politické linii v podstatě. Já s ním mám takovou zkušenost, že pokud se na něčem domluvíme a podá na to ruku, tak to vždy dodrží, což je po mně docela zásadní a snažil jsem se tím celý život řídit. A druhá věc je, že nesmírně cílevědomý a dotahuje věci do konce. Samozřejmě každý z nás má i nějaké stinné stránky, on je má určitě taky, já nejsem o to, aby je hodnotil, ale rozhodně si myslím, že je velmi, velmi pracovitý a tak, jak jsem říkal, že dotahuje věci do konce.